že s ním si nebudu šát na ruce, že potřásat rukou, že radši ať mi nakokota do ruky, že si klidně potřesu, ale s jeho rukou ne. Protože mu smrdí kokot, protože on chčije a mu tak smrdí péro, prostě. Ale ne, ale fakt. Ale prostě mi se zdálo, že mu tak smrdí pero prostě, že on jak si na něho šahl, že prostě mu smrděli tak ty ruce a on jenom na mě šahl. My jsme si jenom podali ruku a mě už smrděli obě dvě ruce, já jsem to nechápal, co to je za skost. Zdolujíčej. Tak prostě takový smrad, hej. No, normálně, ještě jsem byl politý pivem a to pivo, to bylo tolikrát lepší, hej, že když jsem si čuhl k té ruce, hej, tak to byl hnus. Prostě i když jsem si čuhl vlastně o péra, tak moje péro líp vonilo než do jeho. Takže to bylo prostě blbost.